Možná na poslední prázdniny, snad na zasloužený odpočinek před nástupem k maturitnímu vzdělávání, nebo třeba na první pracoviště vydělat si nějakou tu korunu, vyrazili absolventi učebních oborů z Roudnické Neklanky. Ještě předtím si ale samozřejmě museli čerství majitelé výučních listů důkazy o svém dosaženém vzdělání slavnostně převzít. Stalo se tak v nově zrekonstruovaném kulturním domě Říp. Dovolte mi, abych za všechny pracovníky naší střední odborné školy a středního odborného učiliště nejprve pogratulovala vám, milí naši žáci, nyní již absolventi, k úspěšnému složení závěrečné zkoušky v učebních oborech. Já bych vám rád pogratuloval k úspěšnému ukončení vašeho studia. Střední odborná škola a střední odborné učiliště Neklanova v Roudnici nad Labem nabízí studium 8 učebních oborů. Mechanik opravář motorových vozidel, karosář obráběč kovů, zedník zednické práce, instalatér, pečovatelské služby a nově také kuchař číšník. Kromě toho lze na škole také studovat maturitní obory dopravní prostředky a sociální činnost a nástavbové studium provozní technika.